světě. Z mladých Britů pod 30 let bere steroidy neuvěřitelných 5%. Zdá se mi, že tento problém, ideál mužského těla a s tím samozřejmě spojené užívání steroidů, pravděpodobně tak brzy nezmizí. Nevidím žádný trend, který by tento jev v 1 nebo 2 příštích dekádách nějak zabrzdil. Nepotřebujete žádné steroidy, potřebujete jen tvrdě pracovat. A to všichni zapomněli, tvrdě pracovat. Když jsem se stal mistrem Spojených států a Ameriky, steroidy jsem nebral. Až když jsem trénoval na mistrovství světa. Užíval jsem je a málem jsem se zabil. Pro Steva Mihalika, celoamerického přeborníka, je dnešní exploze užívání steroidů součástí ryze soudobého problému. Máme tu drogovou generaci. Jen se narodíte, cpe vám pediatr léky. Zapnete televizi a co vidíte? Léky. Léky proti přírůstku vlasů, proti úbytku vlasů, proti tloušťce, proti hubnutí. Léky na průjem, léky na zácpu. Léky jsou na všechno. A dostávají to i děti. Léky, léky, léky. Když 18letí kluci chtějí mít svaly, co udělají? Vezmou si léky. Tak jsme to totiž naučili. Musíme to rozmotat a říct si, zpomalte. Možná tableta není správná odpověď a chtít všechno hned není řešení. Co si dát pauzu, vrátit se ke starým metodám. Budete žít déle a budete úspěšnější. Mick Hart, zastánce bezpečného užívání steroidů, odmítá, že by cokoliv, co sám vyzkoušel, mělo dopad na jeho zdraví. No tak vylučme steroidy ze hry, fajn. Spasíme tím svět? Ne. Odstraňme kouření. Ano, zachráníme svět. Vezmeme všechny ty drogy a spálíme je. Ano, to svět zachrání. Přestaňme pít kávu, už se pak nikdo nebude třást. Víte, to je ideální svět. Budeme všichni nosit pěkně kloboučky a držet se za ruce. Předvídám, že v příštích 10 nebo 20 letech k nám budou neustále přicházet různorodé zprávy o tom, že některého kulturistu či jiné atlety ve zdánlivě předčasném věku postihla například srdeční choroba nebo mozková mrtvice. A v mnoha případech to bude jistě možné přičíst na vrub užívání steroidů. A co Greg Valentino? Vrchol steroidy napumpované kulturistiky? Zaplatil krutou cenu, ale žije, aby ten příběh vyprávěl. A vyprávění ho stále těší. Podívejte, zapíchnu si tam jehlu. Richie, podívej. Tu jehlu zapíchnu a nechám ji tam trčet. Páni. Ale líbí se mi to, vážně. Už jsi ten záznam viděl? Richie, viděl jsi to? Ne, co je to? To jsem já. Vytahuju si hematom z paže. Hele, do konce záznamu. Člověče, vypadáš Koukej jako... na to. Podívej na tu jehlu, je ohnutá jako háček na ryby. Sakra. Mluvím s Bobem. Vidíš, že telefonuju? Mluvím s Bobem. Mluvil jsem s ním zrovna po telefonu. Řekl jsem mu, ať jde do nemocnice. Ne, já byl hlupák. Smál jsem se a on mi povídá, čemu se směješ? Měl bys jít do nemocnice. Podívej, jak to vypadá. To musí být Co lokální. krví vytéká hnis. Sakra. Podívej, Vypadá jako amputovaná. vypadá to jako nějaký prázdný pytlík. Skoro jako srdeční implantát. Že má kliku, že žije. Byl jsem šťastně nadopovaný. Přišli jsme a dotáhli ho tam. To bylo strašný, to bylo opravdu strašný. Byl jsem vyřízený. Bylo to drsný. Líbí se vám to, co? Mějte se, hoši. Může Gregův strašlivý steroidový příběh varovat mladého Joea o 5000 kilometrů dál? Jak si může něco takového udělat? Pane bože. Ne, mně se to nelíbí. Ne, totiž on si to vráží do svalu. Neublíží mu to, protože není skutečný. Ne, to ne. Je skutečný, Joe, opravdu. Jsou nějaké meze, kam až bych zašel. Víte, ty steroidy bych nakonec bral. Já to nechci vědět, Joe. Jo, dobře, bral bych je. Ale nikdy bych to nehnal do takového extrému, že bych si musel drenovat sval. Mám vysoký práh bolesti, ale abych si zapichoval takhle jehlu do svalu a pořád z něj odčerpával tekutinu, myslím, že tohle bych v žádném případě nechtěl. I kdyby mi platili. Ne. Dobře.
Pořád chci být největší a nejlepší, ale ne takhle abnormálně. Ale takhle bys mohl skončit, Joe. Chápeš, jako máma bych nemohla jen tak sedět a dívat se na to. Je to opravdu strašné pomyšlení, že by Joe mohl takhle skončit. Takhle skončit. Ta myšlenka mě opravdu děsí. Abych byla upřímná, já nevím. Nezačínej brečet. Promiň, Joe, ale už se na to nemůžu koukat. Nedívejte se na mě jako na nějaký vzorový příklad. Protože to já nejsem. Co jsem musel udělat, abych toho dosáhl? Už bych toho asi nebyl schopen. Víte, mlátili mě, seděl jsem ve vězení, zažil jsem toho hodně. Dostal jsem infekci, která mě málem zabila. Musel jsem se dívat, jak moje holka umírá, víte? Přišel jsem o rodinu, o svoje děti. Vydělal jsem $1 milion, přišel o $1 milion. Takže chápejte, zaprodal jsem svoji duši ďáblu. A pak přišla chvíle, kdy si pro ní ďábel přišel. Mohl jsem ho jenom poprosit, aby byl na mě hodný.